písňové volání Emergency Call. Nová linkář, hovořte prosím. Stop, to potvrzuji, hlášen celý první stupeň, jede ti tam protiplyn z Líšně, dobrá, obzvlášť, pokud bys potřeboval něco dalšího, dej vědět, příjem. Dopravní podnik pošli, první vůz, rozdělovač před barák. Druhý vůz, nachystá ta pohledat průzkum baráku. Ondro, průzkum nahoře, jo? Průzkum nahoře. Tady máš, Ondro, tady máš. To pětka potvrzuje, že tam dopravní vedení a zároveň průzkum nadzemních podlaží. Ondro, elektriku, jo? Jo. Hele, nastavovák, když jsem řekl do okena, dělaj. Aťa, hej, hej. Nahoře, někdo je, tam nahoře, vím o tom. Počkej, jak to vypadá nahoře. Hoří levo vzadu, jo? Levo vzadu, levo vzadu. Budete provádět evakuaci z nadzemních podlaží, jo? Začněte vyvádět lidi. Dobrý. Vyvádět lidi, jo? Nahoru vyvádět lidi. Ondro, jak to vypadá nahoře?